vyhledávat celá dnešní Lolimánie. Přesně tak, protože dneska se mrkneme na všechny zdejší tobogány. Tobogánů je tady fakt hodně, takže neztrácejme čas a jdeme na to! Jo! Jo, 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 jo. Tak a máme tady tři nejkratší tobogány v celém akvaparku. Tohle je Whiteside, který je dobrý na jízdu ve více lidech. A tohle je Speedslide, který je dobrý na závodění ve dvou. Podle téhle tabuly je pěkně prudkej, tak jdeme na to! Tahle cedule vážně nekycela, je hodně rychlej a hodně prudkej. Tak a teď si dám závod s Eliškou!
přijet. Bombový. Těšíme se, až vás uvidíme u dalšího dílu. U dalšího dílu.